Tak já vás zdravím, přátelé. Já se jmenuji Drátinka. A sváření je strašně těžká věc. A musíte být na to ustrojený a svařovat v určitých podmínkách. Do píči! Jo, dlouhý rukáv, dlouhý nohavice a pořádný boty. Jo? Nejlepší boty do dílny jsou s ocelovou špičkou. Už mi kolikrát zachránili prsty. Například, když řežete motorovkou, už se mi to stalo, už mě do nich fikla motorovka. Jo? Kdybych tam neměl ty ocelový a měl jenom nějaký křusky od Vietnamce za pár šupů, tak jsem mohl mít motorovku v noze. No, nejde prostě, že... si vylezu na seník a budu tam svařovat vedle nějaký kupky sena. Zažil jsem to sám, jak si tady svařil ten traktůrek, na ten by se taky pořád ptáte, ten tady zatím stojí. A traktůrek taky dojde, ano, samozřejmě. Takže svařoval jsem si ten svůj traktůrek a vlíkla mi malinkatá jiskřička do sedačky. Bylo to, ta sedačka byla udělaná ze starého křesla. Jo, ze starého křesla ještě po babice, se starým klasickým čalouněním, kdy to bylo vycpaný tou africkou trávou. To je to samé, jako kdybyste to vycpali senem. Vlítla ta malá jiskra, začalo to doutnat a než jsem se takhle otočil, tak už byla celá sedačka v plamenech, jo? Během vteřiny, takže to samé na tom seně, jo? To samé se týká ředitel, benzínu. Tady bohužel díky tomuhle tomu stolu to riziko požáru a výbuchu bohužel hrozí. Jo? Protože tady nade mě dřevo. Já svařu všechno na plný výkon. Ještě divnější je to, že se mi tady propaluje ta trubka. To je ještě nejvíc divný. Protože já většinou svářím takový silný materiály a dobře to provařím. A pevnost svaru? Nulová. Se zataví mezi ty dva materiály. A až to vystydne a dostane to svět zpátky původní teplotu okolního prostředí, jo, tak je to přivařený. Ale musí to být provařený, to železo, jo. To poznám tak, že mi to za prvý drží, jo. Že neudělám, že když to budu držet rukou, tak to bude držet a teď to, jo, tohle přivařený určitě není. Takhle přivařený nevypadá, jo, to by to samo stálo. To by ten plech tady stálo, bez mojí ruky teda, jo. Prosím vás, když už mě tohle vidíte dělat. Nikdy ne takhle proti ruce. Takhle, jo, začátečníci. Já už jsem prostě starý mazák, jo, já už nad tím nepřemýšlím, jo, prostě. Takhle to bafnu a takhle to hobluju proti ruce, jo. Ale vy, prosím vás, co začínáte? S veškerým nářadím, šroubovák, kladivo. Cokoliv, blbej drátěný kartáč. Ono se to nezdá, ale poranění od toho může být taky ošklivý. Už jsem slyšel případ, kdy blbej co to bylo? Ruční pilka. A uříznul si s tím prst. Blbá ruční pilka.
Jo, ne elektrická, ruční. A uříznul si s tím prst, jo, tak na to bacha. Takže takhle picujeme, jo? Takhle to ukazuju začátečníkům. My takový kutilové, co my už natáčíme, my už jsme starý mazáci, na nás to prostě vidíte, jo? Řežu motorovkou na koleni a nic se mi nestane. Když řežete motorovkou, už se mi to stalo, už mě do nich chytla motorovka. Prostě starý mazák. A takhle má vypadat svár. Housenka se tomu říká, jo? A pevnost svaru? Nulová. Jo? Jsem to rošla. Dvě otáčky dopředu, jedna otáčka zpátky. Jednoduchý, jako facka. Jen si nemyslete to... Že já něco říkal. Kurník šopa, že... A teď jste v čudu jako ten Baťa s dřevákama, protože teď už ho nevyndám, že jo? Takže jo, no. Takže jo. Ty, já jsem chtěl říct, jen si nemyslete, to víte, že jsem ho zlomil. Bum, a tady to vidíte v živém přenosu. Zlomen závěrník v živém přenosu. To tady ještě nebylo. Kanečku. No, no a teď ho vyklepni. Ha, jedině vzít pilku a uříznout. Čímž jsem prakticky znehodnotil materiál, že jo? Protože když vám někde nějaký technolog nebo mistr ve fabrice řekne, bude to dlouhý 8,5 cm, no, a já z toho 9 cm uberu, tak to je na rozvázání pracovního poměru. Do piva. No tak teď jsem ho fakt jako... Ty. Zlomil jsem vrták. Bohužel ne. Bacha jo, tohle může jenom drátěnka, nikdo jiný. Do píči. Kolik tam je? 20 ampér. Fajtl, bajdl. No to se nedá, to je napitel. Je marný. To je marný. Tak já vás zdravím, přátelé. Já se jmenuji Drátinka a tohle, co vidíte, to je můj traktor. Ovšem tohle jsou moje nohy, ale tohle je můj traktor. Zajedem s ním do svařovny a vylepšíme ho. Už mám objednaný motor, tak ho na to připravíme. Takže jo... Má to tkaníčky. Ne, nemá, tak jsou to sandále, ale samozřejmě... Bezpečnost především. Ty pásy ale opravdu fungujou, jo?
to není jako záclona. To jsou normálně pásy od auta i s tím navijákem bezpečnostním. Tak se na to jdeme podívat. Takže já jedu, ať si to můžeme co nejdřív zodpovědět. Teď to spíš nevypadá jako traktor, ale jako odrážedlo. Taková ta dětská motorka. Takže přátelé, asi k vám takhle lehnu, jo. Ještě než se pustíme do sváření, nacházíme se na svařovně, sice to není úplně bezpečné místo. Jak už jsem říkal, hrozí tady riziko požáru, protože tady za mnou vidíte, že je dřevo. Tě než to postavit. Před chvílí to tam ještě drželo, to je krám. A já radši vyjedu ven. Tak, nafoukal jsem tomu gumu. Jsem zvědavý, jak dlouho vydrží. Opravdu jenom gumu, protože vidíte, že tam jsou dvě kola vzadu, tamhle je jedno kolo vepředu, ale tohle jediný má duši, ventílek a pláště. Nebo plášť, teda kolo má vždycky jenom jeden. Jsem zvědavý, jak dlouho vydrží. Já ale nechápu, proč to nejde. To ono to vaří, když to obrousím. To je divný. Ještě divnější je to, že se mi tady propaluje ta trubka. To je ještě nejvíc divný. A představte si, že já tímhle tím tu díru zalepil. Fakt, já jsem ji zalepil. Touhle svářečkou od Killeroze. Jo? Chápejte to, jo? Vidíte? Díra jako vrata. Já teď na to nevidím, protože mám zavřený oči, ale já vám to ukážu, chvíli si s tím budu hrát a pak vám to ukážu, jak je to zalepený. Tak přátelé zlatý, tady jsem vám slíbil ukázat tu zalepenou díru. Před chvílí tam byla díra jako vrata. Teď už tam ne... Jak jsme tam na tom s tím? Jo, dobrý.
Ono to asi nemá plyn. Ty krávo! Kurva, ještě mi to urve ruce. Hajzo. Někde to vynechává, pacholek. Tak super, cívka funguje. Benzín od voleje. Ty krávo, už jsem se řekl, že to bouchne, vole, jak se z toho kouří. Kurva. No to jsme dojeli opravdu daleko. Kolečko si se upadlo, ale motor pořád běží. Aha, plynu. Zdravím, přátelé. Já se jmenuji Drátinka. A jsme zase v dílně. To vy dobře víte, že jsme v dílně, že jo, že nejsme na lyžích někde na horách, nebo já nevím, někde v kostele, nebo já nevím. Ale dobře. To, o co jsem teď opřený, byla svářečka. Kdo si pamatuje videa Šílená drátinka, tak to tam mohl vidět takovou velikánskou svářečku na 380, kterou já zapojil na 220 a ona nefungovala. Nebo fungovala, ale trošku divně, že jo, už moc nechtěla svářet. No tak jsem ji rozebral, že jo, a zbyl mi potom tenhle ten vozejk a furt jsem říkal, já to vyhodím, až mě to naštve. Jenže já to nevyhodím. Já to využiju. Já z toho postavím soustruh. Protože to bude soustruh, vyrobený tady z toho. Št-
48 W, jestli vidím dobře. Kdo z vás má 48 W soustruh? Ale já přeří si kabel, ale to je dobrý. To je jenom 12 V, to nic není. Ale to se propaluje, ne moc. Je to křivý jako bejk. To mě nepůjde sklíčit na tom kutlumu. Když se hrupne i tohle, tak se neznám. Trochu pravej úhel to má. Jo, oni to uvadí trochu ty sváry, jinak dobrý. Jo, bojím je u toho záda, končím dneska.
Nechám si to na jindy. Tak já zdravím, přátelé. Já jsem Drátinka. A jdeme dodělat ten soustruh. Tak. V práci se u práce pít nemůže, doma jo. Tak. Jestli to vidíte zblízka, vám to ukážu, bude to lepší. Koník. Tohle to je dobrý, jo? To je na schvál takhle. Jo? To sklíčidlo tam musí být volně, to tam nejde přidělat. Protože já kdybych ho tam přivařil, to sklíčidlo se musí točit celý, ne jenom kousek nějaký. Tady je sklíčidlo od vrtačky. A tady je páka, kterou se posouvá ten koník. Jo? Sice to, ten koník se takhle hejbe, ale to je jedno. Ono to podrží potom ten obroubek, který se na tom bude obrábět. No, a my teď jdeme dodělat elektroinstalaci. Ale fouká nám tady vítr, tak nevím, jestli něco uslyšíte. Takže přátelé, máme tady náš legendární soustruh, koník, jak už jsem řekl, bacha, padá z toho tohle sklíčidlo, ale to je v pořádku, nic se neděje. A tady je pohon. Ten pohon je tady přes trafo na 12 V, jo. Chtěl jsem to udělat přes to trafo z toho robotického vysavače, to dává 19 V a ta vrtačka je na 18 V. Takže si říkám, no dobrý, no tak o 1 V, no se nic nestane. Jo, ta vrtačka si ani neškrtla. Jo, ta vrtačka si ani neškrtla. Takže takhle. Takže jsem tam musel dát 12 V, ona běhá. Knoflík. Jak vymyslet nějaký knoflík? Pokud děláte něco na soustruhu, tak musíte mít po ruce nějaký vypínač. Já jsem to vyřešil tím stylem, že jsem ten vypínač udělal z tohohle toho. Tady je nějaký tlačítko na zvonek, to je klasický vypínač přes pružinu. Jenže já, jak jsem ho tam přimontoval, jenom tady ze spoda takhle elektrikářskou páskou. Jo? Takže stejně jde zapni, vypni. Jo. Jo, zmáčknu, pustím a furt se to točí, což je chyba, ale to je jedno. Tak. Já jdu něco přichystat a půjdem si něco osoustružit. Takže, tohle byla celá stavba soustruhu a... Chvíli, počkejte, já něco... Jestli to musí trošku... No ale tak. A kmitá to jako prase. Hraje se soustružit. Thank you.
se to teda nesoustruží, ale to nevadí. Soustruh má paruchu. Ha. No, koukám, že se s tou strhnul tu res. A jako snahu nějakou to má dělat něco, no. To jsme toho teda moc neosoustružili. No nic no. Takže soustruh půjde na opravu, takže funkční test číslo 2 někdy příště. Protože já většinou svářím takový silný materiály a dobře to provařím. Tak já vás zdravím, přátelé. Já jsem jmenuji Drátinka a máme tu po opravě soustruh. Na první pohled, když se na něj takhle podíváte, tak v první řadě vidíte pod ním tady to lino s tím prkínkem, protože aby tady to hnací sklíčidlo bylo prostě v rovině, prostě aby bylo stabilní, jo, to musí být stabilní, prostě to se nesmí hnout ani v uchu. Tady to kolo je aretační kolo, tady pro koníka, jo, tady pro ten koník, jo. Bum, nastavím si prostě, můžu nastavovat takhle, náklon, můžu si to nastavit taky. Dle potřeby dozadu, ještě moc, dozadu dopředu, o, to trochu trhne, o, kdyby se to promázlo, tak to bude jiný kafe, tak. Takže utáhneme a jdeme zkusit zase soustružit. Ale já potřebuji ještě ten pilník. Koukám, že soustruh drží, ale vypínač je na O. Jsem to rošláp. Máme to rošlápnutý na hadry. Jdu dál.
No, docela jako. Ale jo, ono to funguje, hele. Ono to funguje, sice u toho bojí stát dva dny stejně, jako kdyby to dělal ručně, ale něco z toho... Něco se z toho vysoustruží, jo? Ale jinak soustruh funguje. Takže jo. Takže vidíte, že drátinka umí prakticky všechno. Ještě teda, aby nedošlo ke samospuštění, tak tady je pojistka. Vytáhnu konektor. A na pedál můžu mačkat, jak chci. Stejně to nezapnu. Jo? Takže jo. Takže soustruh je hotov. Já se s vámi naučím a zase u šílení drátěnky zase, nebo u drátěnky. Zase čau. Takže já vás zdravím, přátelé, já jsem Drátěnka a v tomhle videu si vyrobíme násadu na smeták. Pojistka. To je spíš dřevo než kovo obráběcí. To ještě radši strhnu, než to uřízím. No já to jinak neumím. No. Vidíte to? Tady je důkaz o tom, že ten soustruh prostě funguje.